to je hrozný vůl. Ty nemáš je dement. Hej, čůra. No ty jsi ty vole horší než já, kámo, v tom házení. No já to odsaď dostanu jde. To měl zlomit ten klíček. Ty jsi fakt kretén, už tam nic neházej, debile. Uši, jen si to půjde, jestli se to zase nezlomí. Já to všechno, co jsme použili. Ty čurák, tak nejde. Kam už to bude? Jaká tam teda vážně? Co to natáčíš, jo? Jak spadne dolů? Jo, Jsme vážně devět. taky tady. Hej, to já... Hej, dělej, zundej to. Počkej. Zaběr na Jiráka. Hej, já jsem to zamotal už po druhý. Hej, ču. Hej. Počkej. Hej, ale sundej to do píči. Hej, ty jsi fakt retard, vole. Já budu sundat tohle. To je krypo. Hej, To je podržíš to. vážně dement. A počkej, když nedej tu hloubku. To je kretén, ty To je vole, fakt pane vůl. bože. Hej, do tě stvořil. Počkej, já nevím, ale kde je to zaháklý? Já taky ne. Jo, tady. Jirák měřil hloubku. Dement. První polovinu má zase. Jiráku, ty se moc nesmí, nebo tě zabiju. Jirák se směje jak vůl. Já jsem to rozmotal. Jej. Hej, počkej. Joha. Hej, pust mě tam k tomu. Takový dířem. Ale to zkus. Fuj, ty jsi takový prase. Někdo jsem s tím hloubku neřeš. Máš prašivku, co? Božíčeč. No ještě kopej tam, abychom měli potom hovno. Už to potom hodí. Zkus chudnout. No, teď tě budu natáčet. Čop. A možná, že tímhletím způsobem to urveš. Už se s vámi rozloučím, je to fakt dement. Ty to máš jak katanu.